Takže Rune King Thor se ukázal v předehře k Avengers Disassembled, konkrétně komiksy Thor volume 2, 80 až 86. To je jenom 6 sešitů a z těchto 6 můžeme obdivovat, jak je přesílený jenom v pouhých dvou. Takže většina tohle videa bude o tom, jak se Thor k téhle síle vlastně dostal. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Jak určitě víte, příběh začíná chvíli po smrti Odina. Počkat, vy nevíte, že v tuhle chvíli je Odin mrtvej? Aha, no tak v tom případě o nějakých 40 čísel dřív zaútočil na zemi Surtr, který ho můžete znát i z filmu Thor Ragnarok. No a tenhle ohnivák to pořádně rozpálil. No dobře, pokusím se trochu ubrat na cringe v tipech, každopádně Odin, Thora, další Asgardiani se ho pokusili zastavit, když utočil na zemi, bojovali dlouho a urputně, ale furt se jim nedařilo vyhrát, až nakonec si Odin řekl, že takhle to dál nejde a načaržoval přímo do Surtora, díky čemuž oba zemřeli. Nebo to tak aspoň vypadá. Takže teď, proč o tomhle mluvím? No, protože Odinova síla, který se říká Odin Force, byla díky téhle události volně ložená ve vesmíru. A jestli znáte Marvel, tak víte, že se silou v podobném stavu se tam může stát prakticky cokoliv. Nicméně zpátky k Thorovi Disassembled. Tenhle komik začíná tím, jak vznikl Mjolnir, čili další prequel, já za to nemůžu. Takže tu máme Odina, který zaúkoluje Broka, Buryho a Ertryho, teda aspoň myslím, že tohle je R, přestože všude jinde se tahle zahradní ozdoba jmenuje a Nicméně na to moc nezáleží. Podstatný je, že trpaslíci vyrobí kladivo, Odin ho chvilku používá a pak ho dá svýmu synovi Thorovi. Jeho adoptivní syn Loki Thorovi kladivo závidí a tahle závist přispěje k tomu, že z něj nakonec vyroste pěkný zmrt. Co je ale ještě důležitější, je fakt, že forma, díky který vznikl Mjolnir, pořád existuje a nedávno jí trpaslíci chtěli hodit přes okraj reality, ale propad se s ním má most a Loki zaregistroval, že se tohle stalo, Čili sebral formu z řeky a začal ve velkým vyrábět kladiva skoro stejně mocný jako Mjolnir. Takže když Thor zrovna probírá ztrátu téhle formy s ostatními bohy, tak je Lokiho armáda konečně vybavená kladivama, který vykoval Surtr, který nebyl tak mrtvý, jak to vypadalo, o jak šokující, a zautočej na Asgard. Jejich příchod Thora tak trošku knockoutuje, ale hned se zvedne a zkusí jim nakopat prdel. Bohužel pro něj to vypadá, že nakopávání dneska obstarají spíš Lokiho pomocníci, protože když se Mjolnir střetne se dvěma nelicencovanýma replikama, začne praskat. No a když ho pak zkusí sundat čtyři tyhle kladiva najednou, tak výsledek je v skutku bombastický. Takže Thorovo kladivo je na kusy a pak si to samozřejmě přihasí Loki a odpálí ho do moře. Thor v nouzi největší se rozhodne, že potřebuje pomoc a tak i s hlavou draku podobného tvora se teleportuje na zemi za kapema Ironmanem. Ano, něco podobného bylo ve filmu Thor Ragnarok. Tony a Steve nemají problém s tím Thorovi trochu vypomoc, takže se s ním vrátí na Asgard, který vypadá dost zničeně. Všude kolem padají kousky zničeného Bifrostu, který vypadá jako konfety a dodávají destrukci krásnou slavnostní atmosféru. Naše trojice samozřejmě dojde do města a začnou zachraňovat přeživší, když se zas ukáže Loki. Podlo. Boji to Loki i se senátorem vzdá a zdrhnout. Thor pak zaslechne od někud z města znít pohřební píseň a když dojdou na místo, odkud se ozývá, najdou ostatní Asgardiany, pro který je pohřeb zjevně tak důležitá záležitost, že je nezajímá ani když se o vedle bojuje o osud jejich planety. Thor se pak rozhodne, že kapa i Ironmana pošle zpátky na zemi, ať se jim to líbí nebo ne, a všechnom stění obstará se zbytkem Asgardianů. Všichni pak kurevsky dlouho putují zničenou krajinou i městama, až konečně zaslechnou eh, Fenry, v tomhle tom komiksu mu říkají Fenris, přestože všude jinde jsem to vždycky viděl jako Fenrir a slyšel jsem to číst jako Fenry, ale hádám, že při psaní bylo každému uprdele, jak se kdo jmenuje, takže prostě vytí Fenrise, což je Lokiho vlčí synek a pokud vás nějak víc zajímá, kde se vzal video o Marvelu versus severský mytologii, je přesně pro vás a nejde to vpravo nahoře. Thorova armáda se teda, jak vidíte, konečně střetne s Lokiho a najednou jim dokonce přijde na pomoc Beta Ray Bill, což je první Mzák, co byl po Thorovi hoden toho zvednout Mjolnir a Odin mu pak dokonce nechal udělat jeho vlastním verzi jménem Stormbreaker. Jak hádám, tušíte mít v bitvě technicky vzato dva Tory, je dost nápomocný, takže Lokiho armáda opět zdrhne. Thor se pak rozhodne, že vedení Asgardianů předá Bilovi a sám se vydá hledat moudrost, čímž se konečně dostáváme k tomu, kvůli čemu jste vlastně tady. Takže Thor i jeho epický kozy vyrazejí do Hildstalfu, kde jsou prej vidět všechny věci, nebo tak něco. Náš oblíbený dlouhovlasej blondák se tam usadí a přemýšlí, když tu najednou se objeví tenhle klučina duch kluch, který je stělesnění Odinforce a vysvětlí Thorovi koncept, který se mně osobně hodně líbí. Lidi se bohama nerodějí, ale stávají. Odin se teda Nestal bohem, když stvořil svět holejma rukama, ale skrz vědění a obětování. A to samý musí samozřejmě udělat i Thor, který mu se tak úplně nechce, ale hádejte se s Odinforce. Najednou jsou ukořenu Yggdrasilu, stromu světa, nebo jak se tomu říká, a Thor tam najde mrtvýho Ratatoska. Tyhle pokérované veverky přenášejí informace mezi drakem, co žere kořeny stromu, a orlem, co žere listí nahoře na stromě. To je smutnej z veverky, ale kluch mu připomene, že lidi vznikli ze smrti a smrtí všechno nejenom končí, ale i začíná nový život. Torovi teda dojde, že Odin musel zemřít, aby se stále něčím víc a najednou bumprásk Mimirova studna. Thor po těchto proslovech už moc neváhá a obětuje oko, stejně jako to udělal Odin. Bohužel pro něj jedno oko už tu někdo obětoval, takže takhle snadný to nebude. Thor teda obětuje i svoje druhý oko a studna se naplní. Buhromu se napije a naplní ho moudrost. Vidí, co bylo a pochopí, že Odin zemřel už mnohokrát a Ragnarok se taky neděje zrovna poprvé. Pochopí, že tohle všechno je jenom cyklus, co se pořád opakuje. Tor chce samozřejmě vědět proč, ale na to potřebuje magii run, což je pěkně nahovno, vzhledem k tomu, že je slepec a nemůže úplně dobře číst. Naštěstí pro něj jeho přeměna ještě neskončila, teď totiž proběhla ta část obětování, ale ještě nenastalo no, úplně umírání ani znovu zrození. Takže využije Havrany jako oči, aby náhodou nespat z Yggdrasilu a vypraví se na místo, kde se Odin oběsil, protože je hrozná kopírka a oběsí se taky. Uvidí veškerou přítomnost, minulost, pochopí, jak utvářet budoucnost, vidí samotný předivo vesmíru, hmoty, všeho a pak zemře ale nepobyde si v helu dlouho, protože nakreslí runu a najednou Odin, který ho odnese zpátky. A tak se pod stromem, kde se oběsil Thor, probudí Rune King Thor. A přesně v tu chvíli se mu zjeví mystický entity známý jako... Those who sit above in shadow, čili ti, co sedí nahoře ve stínu, ti, co bdí ve stínu nad všemi, no prostě tyhle černobílí páprdové. Nenechte se zmást jejich vzhledem, přestože vypadá jako Asgardiani, to neznamená, že jima jsou. Marvel má v podstatě precedent na to, že když je někdo mocná kosmická entita, tak ho buď vidíte jako stejnou rasu, která jste vy, anebo vypadá jak chce. Existuje teorie o tom, že jsou to Beyonders, Celestialové a určitě spousta dalších, který neznám. Taky existuje teorie, že si je Asgardiani v podstatě vysnili a oni vznikli na základě prostě bájí, co si prostě vyprávila z Guardiani mezi sebou, ale to je dohromady uprdele. Pointa je, oni můžou za tenhle nekonečný cyklus Ragnaroku. Tyhle typci, co se dějí ve stínech, se totiž živějí energií Ragnaroku a proto potřebují, aby tenhle cyklus pořád pokračoval. Pokusej se s Thorem nějak dohodnout, ale ten se na nějaký vykecávání vysere a s pomocí runový magie se teleportuje pryč. Rychle si promyslí další plán akce a pak vyrazí za Lokim. Na místě, kam se přesunul, na něj okamžitě vyběhne Mangok, který ho Thor v klidu zastaví jednou rukou, což je dost působivý, protože zastavit Mangoga je plus minus stejný jako zastavit Juggernauta, kterýmu se dost často říká nezastavitelný Juggernaut, protože zastavit toho zmrda je prakticky nemožné. Pak hotor vaporizuje, což je věc, která by ani neměla být možná, protože Magok že z hněvu a prej by nemělo být možný ho zabít, dokud existuje hněv. Následně se konečně objeví Loki a zkusí na Thora poslat zbytek svojí armády, které smete jedním runovým kouzlem a následně Loki mu urve hlavu a zajistí opět s pomocí runové magie, aby pořád žila. Pak Loki mu vysvětlí, že chce ukončit cyklus Ragnaroku a vezme ho za Surtorem, protože potřebuje spravit svoje kladivo. Cestou smete pár démonů, čili nic moc působivýho, přestože mají repliky Mjolniru. A Surtur se nejdřív zdráhá Thorovi spravit kladivo, ale když Thor vysvětlí, že mu nehodlá nějak ublížit a chce jenom, aby udělal to, co dělá pořád, čili napad Asgard s obří armádou, tak se nedá moc nesouhlasit. Tady bych vám chtěl jenom říct, že tohle všechno možná působí divně, ale jde prostě o to, že cyklus se musí uzavřít. Každopádně. Thor dostane kladivo, Surtur napadne Asgard, všichni se pobijou, Fenris se žere co zbylo, přesně tak, jak to mělo Jo A pokud Stefanové betadej byla žádný stres, Thor ho odvolal domů, protože nestálo zbytečný oběti. Takže zbývá poslední věc. Thor dojde za takzvanýma Norns, nebo taky Fates, což jsou tyhle tři sestry jménem Skult, Urt a Verdandy. Sorry, ale fakt vám neřeknu, která je která, myslete si klidně, že jsem rasista, ale všechny vypadají kurva úplně stejně. Ta věc za nima je Loom of Fates, neboli stav osudu a za tímhle stavem je důvod, proč se všechno opakuje. Vlákno se totiž vyne od spoda za nahoru a tohle je přesně ta věc, kterou Thor musí zničit, aby zastavil cyklus a přesně to taky navzdory protestům všech kolem udělá. Tím je teda cyklus zastaven a douzhů si teba v In Shadows, údajně mrtví, ukáže se, že nejsou mrtví, ale rozhodně jsou poražený a porazit tuhle tu hromadu OP černobílech maníků je prostě mega hustá věc. Takže Thor potom tak nějak splyne s něco tou vesmíru, a hádám, že zbývá už jenom jedna věc. Jak moc overpowered? No to nikdo pořádně neví, že? Určitě je silnější než Odin, ale lidi se docela hádá, jestli je to jako starý Thor plus Odin, nebo starý Thor krát Odin, nebo prostě jenom o trochu silnější než Odin. Opravdu těžko říct, určitě je super OP a to je asi všechno. Jo a nebojte samozřejmě, že Thor nezůstal mrtvej na věky, protože Mjolnir spad na zem, kde ho našel jistý Donald Blake, to jméno vám možná něco říká, a ten přivolal Thora zpátky, ale samozřejmě už bez Odinforce a Runový magie, aby se všechno vrátilo do starého dobrýho statusu quo, který má Marvel tak rád. Čili to by bylo všechno k tomuhle z tomu videu. Díky moc vám všem za sledování a samozřejmě můžete kouknout do popisku, jsou tam nějaký linky, jako třeba affiliate link na Alzu nebo na Saturo a podobné věci. Taky můžete dát odběr, kliknout na zvonek, napsat komentář a tak dále, tak dále. Díky moc mé, mému MVP patronům, jestli jsem to ještě neudělal, a jestli jsem to udělal, tak díky ještě jednou a někdy příště. A